Tohle video se jmenuje Tři králové. Jdem na to. Tak pojďte už jsme tady docela dlouho. Máš pravdu, tak jdem. Hej, neutíkej nám. Divný. Hele, ten dům je docela strašidelný. Pojďme radši odsud. To je jen pro srábory. Sledujte mě. Jaká jsem mistrně. Ding dong, ding dong. Pojďme pryč. Jsme z toho husí kůže. Už ani nedokážu mluvit. Bojíte se? Tak prostě odejděte. Já radši taky už jdu. Co byste rádi? A kdo jste? My jsme tři králové. A chtěli bychom vám zaspívat. No, zpívejte, no dobrá. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vynučujem vám. Co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás hlavu. Pradu, taky už to moc neumím. Ale taky jsem chodila jako malá za krále a chodila jsem za Kašpara. Který z vás je Kašpar? Já. Podobáme se s barvou. Jo, podobáte se hodně mojí babičce. Že holky? Jo. Chcete napít, nebo co chcete? Sladkosti, pití, nebo co? Řekněte si. Peníze, jestli by to šlo. My sbíráme hlavně pro starý lidi. No dobrá. A chce někdo napít? Já. Taky. Jdu vám to udělat. Divný. Mámi, jsou tu tři králové. Já vím, holčičko, já vím. Zpívejte, opičky, zpívejte. Božuk. Hodně divnej. Mami, oni nejsou tři králové, oni nespívají. Ale zpívali mi. Ale mě ne. Tady máte to pití. Děkuju moc. Moc dobrý. Že to je soda s trýmem. Ano. Hele, my ho taky máme. Tak jo. Já vám teď donesu ty peníze. Chceš ještě napít? Chcete ještě někdo tady? Ne, díky. Pojď, holčičko, neseš jim penízky. Jeho. Může jít s vámi. Ne, ale ještě bude jako nám. Tak nám bude 14, tak bychom teda 10, tak s tebou moc rádi půjdeme. A kolik vám je? Mně je 6, 8, 9. A který je Baltazar? Já. Jsi můj největší fanda. Díky. Nemáš zač. A můžu jít kousek s vámi, prosím. Pokud ti to dovolí mámka, tak kousek. Jo, kousek. Mami, můžu jít kousek s nimi. Co jsme si ten řekli? A hlavně já Černoušek, jsem největší fanda, ku podivu divný. Jo, ale o té obličce je velice teplé. Nebude vám tam překážet často takový pošuk? Ne, fakt ne, dobrý. No dobrá, pošlete jí kousek od nádraží domů. Ano, teda, kde bydlíme? Ne, tady za rohem. Dojde to sama.
Ano. Nebo já radši pak s ní půjdu. Nebo já jsem její velký fanda. To jo. Dobře, tak já vám jí dám na starosti. Tak běž, už jsi oblečená? Jo, tak já jdu. Juhu. Já jsem Baltazar a vystrikuju na vás pravdu. No, máš práci. Tak pojď. Máš zítačku? Ne, dobrý, já ji vezmu. Dobře. Půjdeme si ve dvojici? Jo. Tak jdeme. No, utíkáš mi. A nám ne? Ding dong, ding dong. Ano, prosím. No, kdo to je? No, mami, jsme pravdu řekli, je to můj největší fanda. Emily. A kde by? Je tady za rohem. Příští rok prý půjde s námi. A možná bude 10 takhle, no. No dobrá. No tak. Ukažte, kolik jste toho nazbírali. Není to už těžké? Ne. Mami, co to je? To vržou jen dveře. Tačka musí namazat. Pořádný vrzání. Jo. Ne, dobrý, mami, já tu tašku vezmu. Já si k nám do bytu. Furt to vrzání. A odvedeš tady, nebo ji mám odvízt? Odvedu. Dobře. Tak pojď, pak přijď. Jasně, tak pojď. A jsem doma. Já jsem mám kolmě nebe. Ding dong, ding dong. Ano, to jste vy už vy? Ano, my bydlíme hned tady vedle v baráku. Neboli za rohem. Jo, tak pojď, líbilo se ti s Baltazarem? Hrozně, hrozně, hrozně. Děkuji vám moc. Nemáte zač, my si ji klidně vezmeme už i příští rok. To jí bude asi 6, jako tobě, ne? Jo, mně je 6, jsem nejmladší. Seger. Moc ti vážně děkuju. Ahoj. Ani se nerozloučila. Tohle bylo moje úplně druhý video a doufám, že se vám líbilo. Ahoj, youtuberka Lupsbarunka, čau. Stop, stopněte už tu kameru, jo.